Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 51, 17, 40, 71, 37, 74, 21, 57, 62, 16, 26, 70, 69, 18, 65, 41, 64, 29, 49 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 0, 9, 3, 4 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.